Podle toho, jestli se magnet na materiály přicvakne nebo nepřicvakne, dělíme látky na magnetické a nemagnetické. Z takového dělení by se dalo usoudit, že na obyčejnou veverku nemá magnet žádný vliv, ale to není tak úplně pravda. I když se zdánlivě nic neděje, tak magnetické pole ovlivňuje úplně všechny materiály. Otázkou je, jakým způsobem a jak moc. Nejsilnější síla vlivem magnetického pole vzniká u železa, ale když budete mít pořádné magnetické pole, můžete dokonce zařídit, aby se v něm vznášely květiny, kobylky nebo i žáby. A v dnešním díle si vysvětlíme, jak je tohle vůbec možný. Poslední dva díly jsme se bavili o železu. Přeci jen když se vás někdo zeptá, na jaký materiál se magnet přicvakne, tak nejspíš řeknete právě železo. Železo se latinsky řekne ferum a právě od tohoto slova je odvozen název feromagnetika. Feromagnetika jsou skupina materiálů s podobnými magnetickými vlastnostmi. Mimo zmíněného železa do ní patří také nikl, kobalt či různé sloučeniny s oxidem železa. Tyto sloučeniny se nazývají ferity. Ferit jste už určitě měl každý v ruce, například když jste si chtěli na letničku přijít přání k narozeninám, kresbu od neteře nebo kladivo. Feromagnetika jsou pod skupinou tzv. paramagnetik. Paramagnetika, stejně tak jako feromagnetika, zesilují magnetické pole. To znamená, že i ony se k magnetu přitahují. Jenže síla je tak nepatrná, že když si interakci chceme ukázat, budeme potřebovat odrušit vliv gravitace a tření. Proto je vhodným kandidátem za paramagnetika kyslík. Vidíte sami, atomy kyslíku se k magnetu přitahují. No dobře, zkusíme pro experiment využít hmatatelnějšího materiálu, jako jsou například evropské centy. Ty jsou vyraženy z takzvaného severského zlata. Původně jsem chtěl mosaz jako sloučeninu mědí a zinku, ale podle toho, jak se magneticky chovali, prý mosazní podložky, tak bych řekl, že ty centy mají k mosazi blíž, alespoň magneticky. A teď už k samotnému experimentu. Pro odrušení tření a gravitace položíme mince na lodičku a vidíme, že se lodička k magnetu pomalinku přibližuje. I hliník paramagnetikům, ale u něj si můžeme všimnout, že se lodička kmitavě pohybuje zároveň s magnetem. Za to nemůže paramagnetismus, ale výřivé proudy, které v hliníku vznikají rychlým pohybem magnetu. Pokud nevíte, co jsou to výřivé proudy a chtěli byste to vědět, tak doporučuji 31. díl. Pokud chci ukázat paramagnetismus u hliníku, tak stačí šetrně magnet k hliníku naaranžovat a tento mírný pohyb už je dán jemnou přitažlivou silou. Ale teď se vraťme k mincím. Severské zlato má několikrát větší elektrický odpor než hliník, protože jsou výřivé proudy omezeny a tak se může paramagnetismus lépe projevit, i kdybych se klepal jako drahý pes. Princip paramagnetiky a ferromagnetiky společný v tom, že atomy v látce sami o sobě mají magnetické pole, ale v paramagnetikách se atomy vedle sebe samovolně neorientují ve zhodném směru jako u železa. V paramagnetiku si každý atom jede na vlastní triko, to znamená, že jsou orientovány náhodně a proto se paramagnetikum zvnějšku magneticky neprojeví. Když však vložíme paramagnetikum do magnetického pole, začnou se atomy natáčet obdobně jako střelky kompasu a tak dojde k zesílení magnetického pole, což my pozorujeme jako pohyb plátky směrem k magnetu. To zní ve výsledku velmi podobně jako zmagnetování železa, ale pokus s lodičkou jasně dokazuje, že síla vznikla v paramagnetiku je títěrná oproti sílám u ferromagnetik. Čím to je? Magnetická síla železa tkví jednak ve schopnosti samovolně parkovat atomy vedle sebe se zhodnou magnetickou orientací, takže do domény není třeba dodávat žádnou energii. Zatímco, aby v paramagnetiku byly atomy takto srovnány jako vojáci, potřebujete velmi silné magnetické pole. A pro srovnání atomu v celém objemu železa do jednoho směru stačí snadno dosažitelné pole nad jedna Tesla. A poslední věc je samotné pole atomu, které je dáno stavbou atomu. V minulých dílech jsme si řekli, že zaplňování elektronů na orbitelech se zpravidla děje symetricky. Pro naši nynější potřebu si doplňujeme, že kolem jádra krouží atomární proudy v celém objemu po spletitých cestách. Moje dovednost animovat mi dovolí orbitaly pouze naklonit do různých rovin, i když skutečný výskyt elektronů kolem jádra je mnohem a mnohem větší psycho. Nám však stačí vědět, že pokud jsou elektrony v párech, tak dohromady se spletitým pohybem se spinová a orbitální magnetická pole vyruší. Stručně řečeno, atom z vnějšku nejeví žádné magnetické pole. Pouze u několika prvků nemá hned několik elektronů svůj protějšek do páru. Rekord drží právě železo, které má hned čtyři nepárové elektrony, zatímco hliník má jen jeden. Co když však látka má všechny elektrony v páru? Pak vložením této látky do magnetického pole dochází k dalšímu ději, který oproti paramagnetismu a feromagnetismu magnetické pole zeslabuje. Látky, u kterých se tato síla projevuje, nazýváme diamagnetika. Diamagnetismus je tedy charakteristický u atomů, které mají orbitaly zaplněné symetricky. Řekněme, že symetricky je zaplněn atom, na který právě koukáme. Když takový atom začneme strkat do magnetického pole, začne se uplatňovat Lencův zákon, o kterém jsme si také povídali v jednou už zmíněném 31. díle. Projev Lencova zákona v atomu vypadá tak, že orbitální magnetická pole například těchto dvou elektronů se budou snažit vzdorovat vnějšímu magnetickému poli, to se na elektronech projeví tak, že jeden elektron zpomalí a druhý zrychlí svůj oběh kolem jádra. Pro nás je nejzajímavější to, že můžeme vzdor u diamagnetika pozorovat jako odpuzování látky od magnetu. Bismut jsem si jako reprezentanta diamagnetismu vybral, protože u něj je odpodívá síla největší a taky tenhle kousek stojí parkaček. Ale třeba i grafit je diamagnetikum, takže odpodívá síla tuhy v poměrně silném neodymových magnetů dokáže přečítat gravitační a proto tuha může nad magnety levitovat. A tady se konečně dostáváme k žábě, která je také diamagnetická. Abychom byli přesní, tak molekuly vody jsou magnetické a stejně jako my, tak i žáby jsou převážně tvořeny z vody. Pak obrovské magnetické pole řádově převyšující sílu neodumového magnetu dokáže zajistit, aby žába levitovala. Jen proklet v duši, tak ani velmi silné stacionární magnetické pole žáby nijak neoblíží. Minimálně to tvrdí ve videu, na které najdete odkaz v popisku. Před chvílí jsem sice říkal, že diamagnetismus se projevuje u látek, kde jsou všechny orbitály zaplněné symetricky, jenže kolem jader všech atomů se na nižších orbitalech motají symetricky spárované elektrony, které reagují na vnější magnetické pole odpuzováním. Tím chci říct, že diamagnetismus je v základu vlastností všech atomů. Jenže diamagnetická síla se projevuje nejslaběji. Takže to, jestli látku řadíme do skupiny diamagnetik či paramagnetik, nebo dokonce ferromagnetik, záleží jen na jejím vnějším projevu. Byť existují praktické uplatnění pro diamagnetismus, například v biologii pro simulování nízké gravitace, tak síly vzniklé diamagnetismem, ale i paramagnetismem jsou pro aplikace v elektrotechnice zanedbatelné. A v příštím díle si ukážeme novou veličinu, na které bude jasně zřejmé, jak nepatrné účinky na magnetické pole mají tyto látky oproti železu. Děkuji za sledování a pokud se vám díl líbil, pomozte kanálu růst krmením YouTubeovských algoritmů, lajky a komentáři a snad se zase uvidíme u dalšího dílu.